ve hře, která je o interakci. Která je založená na tom, aby si s někým povídal, aby si měl s někým interakci, jak prostě jezdíš sám v autě jak připíčenec. Alfonzi, Alfonzi, byly tam poldové, byla tam policie. Proč jsi mě neřekl, že ta holka je odporná? Co to bylo? Byly tam starý, seschlý, osraný bombardáky. Nebo víc prostě vysírání, to je prostě vysírání tohle jako, zakazovat to prostě. Ano, je to všechno hrozně krásný, prostě vím, jak to funguje Irele, jak by to nefungovalo, jak tohle tamto, dokážeš si to prostě obhájit 50 důvodama, 50 argumentů, proč by ty Yankee Patrol měly zrušit, ale do píči, ty vole. Když tohle je hra o interakcích, je to skurvená hra, kde si máme povídat s lidma. A doslova oni jdou a zrušejí tu možnost prostě, že... A pak to dopadá, že prostě jezdíš sám, ty vole. Ve hře, která je o interakci. Která je založená na tom, aby si s někým povídal, aby si měl s někým interakci, tak prostě jezdíš sám v autě jak připíčenec. Prosím, přísám mu, že nelžu. Oni mě zakázali za váma jít, na všechno přišli. Pane, slyšíte mě? Tady nevím, jak budeme řešit, protože... Dal bych si salámovou. Úplně daný od soudu. Salámovou, extra pikante. To je konec. Díky, mějte se. Potřebuješ nějak pomoc? Ano. Mně po tebe, že? Mně po tebe. Kurva? Čáru bude na prdeli, kurva. A do toho tady leží nějaký debilové, kurva. Ani by ho něco tady nemůžu. Všechny je spálíme, všechny černý půjdou na hřbitov. Co se tady kurva dě... Kurva. Kurva. Jedna auto ti najíždí. Jo, proti směru, pič. Jsem v kurvě. Box. Se tebe mě trefí, piče. Boxuj mě. Založený úplně. Jo, kde kurva seš? Alfonzi, Alfonzi, byly tam poldové. Byla tam policie. Proč jsi mě neřekl, že ta holka je odporná? Co to bylo? Byly tam starý, seschlý, osraný bombardáky. Jo, od tebe už si s holkama radit nenechám, říkal, že to je nějaká roštěnka. Jo, ale víš, chápu, no. Ne, píčovina, to není možný. Já si ty nedám, krávo! Co se děje? Ty krávo, on mě ho nabouřil, ty vole. Ne, počkej. Ano, sorry, ono vytáhne. Počkej, já se potřebuji vystoupit, abych mohl si schovat to pití. Ty krávo, viděl jsi to? Prvé se rozštípal auto, policení, bych chtěl jenom chtěl říct. Jakože Fez je rozštípal. Kamo, kolik tam jede, vole, policajtu? What the fuck? Co to bylo, kolik jde, sedmý aut? To ti jebe. Teď kámo, těm pílička úplně jebe na hlavu do píči. No prostě, že se, nevím, budeme kámoši. Aaaa!
Co se děje? Já vím, mě se kluci smějou mi na těláku. Ne, já se ti nesmím, nebo tam asi v klidě. Lehni, dej si ty sluchátka. A... Proč se tak smějete? Mě hrozná zima. Ona nemůže, ona to nezvládá. Kdyby si viděla, co všechno se udělá.